Má přednáška je zaměřená na chyby při měření termokamerou, protože všichni vlastně ty termokamery používáte. Věřím, že mnohdy i v dobré víře, že měříte dobře, ať už kvalitativně nebo kvantitativně. Myslím si, že ve většině případů tomu skutečně tak je, ale můžou se vyskytnout situace, kdy vy chcete získat nějaký slušně přesný údaj a nejste vlastně svým postupem schopný ho dosáhnout. Takže já jsem udělal takovou přednášku, kde jsou ukázány vlastně nejčastější chyby, které člověk může vlastně udělat při měření pomocí termokamery. Samozřejmě chyby nejsou špatný. Neboť kdo nic nedělá, tak ten nic neskazí a chybami se člověk učí, když teda chce. Takže pojďme se učit, kvůli tomu vlastně vy jste sem i přišli, takže je splněno to poslední, co tam bylo, že chcete. Jaké vlastně chyby při tom měření pomocí termokamery nás vlastně mohou potkat? Obecně vždycky získáme hezký obrázek. To je jako na té termokameře úžasný, protože nám to vždycky udělá nějaké hezké barvy. Ať už je to člověk, zvířátka, nebo když se dostanete do letadla, tak můžete koukat na nějaký produktovod, dům. Kdo jste neskusil, kdo máte naše kamery, kdo jste neskusil si měřit doma? Já se budu jako ptát radši takhle, protože byste jinak všichni museli zvedat ruce, že jo? Takže na dům jste si koukali, tady symbolicky Škoda Auto, takže vždy se získá hezký termogram. Ale co ty teploty? To už je pak problém vlastně je skutečně vyhodnotit. Když už řeknu, tak teploty už je vlastně vyšší level k tomu, když chci si aspoň, abych barvičky měl studenější, teplejší, ale přesně teplotu, tak není v termografii úplně snadné dosáhnout správnou hodnotu. Neboť, co všechno má vliv na to vyhodnocení? Jsou to vlastnosti měřeného objektu, vlastnosti prostředí mezi vlastně tím objektem a termokamerou, předměty v okolí a i vlastní termokamera vám ovlivňuje to, co vy měříte. Jinak ta situace, ono by to mohlo i svítit, jo, a svítí. Ta situace, kterou vy vlastně máte při každém experimentu, je skutečně taková, že tady mám ten objekt toho mého zájmu, ten má nějakou teplotu a tu já chci vlastně vždycky zjistit. Jenomže ten objekt má i nějakou emisivitu, kterou většinou nevím. Pak zde máme okolní předměty, které nám na ten náš objekt září a přidávají vlastně radiační toky, které se mi odráží od toho předmětu, prochází mi prostředím, tam dochází k nějakému útlumu, někdy víc, někdy méně. Samotné to prostředí září a celé všechno tohle mi letí vlastně na ten detektor té infrakamery, kde ale bohužel mi to nehlásí. Já jsem přišel od žárovky, já jsem přišel od toho předmětu, co měříte a já mám to společný jenom pouze s tou atmosférou, ale je to tam vlastně integrálně všechno sečteno. A vy to teď musíte rozklíčovat. Takže když to vezmeme postupně, tak největší vlastně alfa a omega přesnosti měření je znalost. Já jsem tušil, že se domluvíme na té emisivitě, takže jsem tam dal emisivitu a ne sálavost měřeného povrchu. Je to skutečně nejvýznamnější vliv na vyhodnocení toho termogramu. A to jak vlastně při tom kvalitativním, tak při tom kvantitativním. Kvalitativní, že srovnáváte modrý, červený. Kvantitativní, že chcete znát číslo. Hezky se to vlastně ukazuje na tom experimentu, který vám prezentujeme. Záleží, jak to stihneme, jestli jste upovídan, anebo nejste upovídaný na těch našich společných seminářích. Znáte, nebo kdo nezná tenhle experiment s tím hrníčkem? Alice to nezná, naše Alice to nezná. Dobře, takže pro ty, co to neznají, vyzkoušejte si, vezmete si plecháček, nalepíte si na to, ale
třeba elektrikářskou izolepu, pak tady tu téměř neviditelnou klasickou kancelářskou izolepu, nalejete dovnitř vařící vodu a vyjde vám takovejhle výsledek. Takže zde ani kvalitativně mně to nevychází dobře, protože já tu mám místa, která mi září, tudíž mají výrazně vyšší teplotu, mi to říká, a pak mám místa, která mám studená. Což ale ve skutečnosti není pravda, protože je to plecháček, plech nerez, velmi slušná tepelná vodivost, je to tenký, navíc je to plný vody, takže teplota po tom povrchu je stejná. A jediné, co mi tu vlastně kazí tu informaci pro tu termokameru, tak je ta emisivita. Takže lepenka, emisivita vysoká, 0,95, mám zde naměřenou vlastně hodnotu 88 stupňů. Ta kancelářská taky není špatná. Když náhodou byste chtěli nějaké ty kovy, tak klidně použijte tu kancelářskou. Nemusíte se honit za nějakou barvou nebo nemusíte se honit za elektrikářskou lepenkou. Zbytek toho hrníčku se nám v termokameře jeví o teplotě 38 stupňů. Vy samozřejmě, když pak znáte tu emisivitu, tak ji v té kameře můžete vlastně pozměnit. A tudíž termokamera vám pak bude měřit dobře. Ale přináší vám to pak ty problémy, že se vám tam pak zesilují vlivy vlastně odražené teploty, jelikož vlastně většinou to bývá tak, že ty předměty jsou nepropustné, takže odrazivost dopočítáváme do jedničky. Takže jestliže to má emisivitu 0,2, odrazivost 0,8, jakýkoliv předmět vlastně v blízkosti vám ovlivní to vaše měření. Což už týká se to tudíž zejména kovů. Což je výhoda, že si říkáme, že to jsou kovy. Jestliže děláte vlastně experimenty se dřevem, koukáte na člověka, plasty, tak v glosáři jsme udělali, ono se dá na internetu, se dá vlastně najít spousta vlastně jako tabulek, ale v tom glosáři jsme vybrali materiály, se kterými se většinou vy setkáváte, které my máme uvedeno v pokusech. Takže není jich tam zbytečně moc, jsou tam vyloženě takové ty, o kterých si myslíme, že vy se s nima vlastně zrovna setkáváte. Takže tady jsme vám udělali tabulku emisivit. Už jsem nakous ten vliv odražené teploty. Ten se vlastně velmi hezky prezentuje taky, když to někdy stíháme, tak to ukazujeme na těch našich seminářích, ten legendární pokus se smažením vajíček. Kdo ho zase nezná, když se zeptám? Dobře, tak to už je víc vás. Můžete se na něj podívat na našich stránkách detailně, ale jde tam vlastně o to, že jsme udělali takovej fígl s prací vlastně s odraženou teplotou. Měli jsme dvouplotínkový vařič, na ten jsme si položili 2 plechy a teď, že usmažíme si vajíčka. A měříme to celý pomocí termokamery. Když pracujete šikovně vlastně s odrazivostí, tak se nám tu jeví, že tenhle plech má teplotu až 300 stupňů a tenhle má teplotu kolem nějakých 70 nebo 60 stupňů, ještě možná i míň. Takže je tam otázka, kde se vlastně usmaží vajíčka a je tam ten experiment hezky ukázaný a výsledek je takovej, že tam, kde to bylo teplé, se nám vajíčka neusmažily, protože nebyla tam skutečně ta povrchová teplota, jaká se nám jeví, ale byla to teplota odražená od druhého vařiče. A tady máme, a to už znáte z předchozího slajdu, je tam kov, nízká emisivita, takže se nám to jeví, že to je studený. Takže ono to má ve skutečnosti nějakých 200 stupňů, ale nám se to jeví, když máme zadanou v termokameře emisivitu rovnej 1 nebo 0,9, takže je to studené. Takže nádherný to byl vlastně pokus, jsme i ty vajíčka spálili potom, takže tam, kde to bylo teplý, se nic nedělo a kde to bylo studen, tam se nám to přiškvařilo. Je to jinak na našich stránkách a i na YouTube kanále, to ale máme, viď?
Ano, jo. Tak. Takže jestliže vy budete někdy měřit a budete měřit předměty s vysokou vlastně odrazivostí, tak pozor na to, co máte v okolí. Můžete tam mít zářivky a může tam být dokonce i váš kolega, který vám to může vlastně zkazit. A zejména se to pak týká, jestliže tam máte nějaké intenzivní zdroje tepla. Tam i když tu odrazivost máte nižší, ale máte tam nějaký hořák, tak, nebo nějaký zářič infra, tak vám to dokáže to měření zkazit. Další z vlivů, když si přejedete vlastně tam na to schéma, co bylo, tak je vliv prostředí. Významná je zejména vodní pára, a to s ohledem na to, že voda nám absorbuje nebo pohlcuje infračervené záření vlastně ve spektru, v kterém měří termokamera. Proto jsme na ní mohli nádherně tady koukat, viděli jsme ty víry. Kdyby ona to nedělala, tak je pro nás vlastně průhledná stejně jako pro naše oči. Takže vodní pára je pro nás velký nepřítel, což se týká vlastně, jestliže budete měřit někde, kde vám bude třeba vařit voda nebo v mlze, případně měření objektů na velké vzdálenosti, což jsem měl přednášku minulý rok na konferenci, kde jsem ukazoval, že se dá vlastně měřit teplota měsíce. Takže měsíc těleso od nás vzdálen nějakých 380 000 kilometrů. I touhle termokamerou, ne že změříte přesně jeho teplotu, ale dokážete za jasné oblohy a úplňku ten měsíc skutečně vidět. Je to teda 1 pixel, je to skutečně 1 pixel, ale je tam. Na té studené obloze, kde vám to ukazuje -40, tak máte fakt 1 pixel, když si dáte hledat maximum, který má kolem 0. Jinak pokud to chcete měřit vlastně přesně, tuto už je vzatý kamerou za nějaký 1,5 milionu, tak abyste se doměřili na tu přesnou hodnotu toho měsíce, tak musíte zadat propustnost prostředí 0,6, co tak nějak jako vychází propustnost té atmosféry. Co je pro vás pozitivní, že ale ve většině případů vy tohle nemusíte uvažovat, protože neměříte v prádelně a nezajímají vás většinou tělesa od vás vzdálen několik tisíc kilometrů. Měříte většinou ve vzdálenosti blízké a nejdál, co jste asi kdy měřili, tak tehdy, když jste si měřili ten svůj dům. Takže tam to skutečně uvažovat nemusíte. Pak další z faktorů, který už nevyplývá vlastně z toho schématu, ale je dán vlastně uspořádáním té situace, co vy vlastně, kde vy provádíte to měření, tak je vliv velikosti předmětu v zorném poli. Ten je dán konstrukcí kamery, kdy se vám stává to, že když předmět máte malinký, tak vám to vyhodnocuje teplotu nižší, než je ve skutečnosti. Je to dáno tím, že ono vám to na tom IR čipu zaujímá jenom několik pixelů. A ty softwary, co jsou tam v těch čipech, tak aby vám ukázali hezký obrázek, tak oni vám vyhlazují vám ty signály z těch čipů, z toho čipu, od těch jednotlivých vlastně pyrometříků, kterých tam máte několik tisíc, aby ten obraz vypadal konzistentně, protože jinak ono by to bylo celkem šumivé, protože každý dává malinko jiný signál, takže se to vyhlazuje, aby vás to nerušilo. Že jo, důležitý je, aby vás to neznervoznilo. Takže ty výrobci se o to snaží, ale vede to pak k tomu, že vy získáváte vlastně malinko nebo nepřesné hodnoty. Takže tady jsme měřili kolegu vzdálenost 10 metrů, hledání maxima, najde ho to dobře jako na tom obličeji, je to kolem 31 stupňů a jak on se přibližuje, tak nám to stouplo na tu až jako famózně úžasnou hodnotu 36,8 ve vzdálenosti 25 cm. Takže pamatovat to, že vy, když budete měřit na větší vzdálenost, tak ta teplota nebude odpovídat té realitě, ale může být až o několik stupňů vlastně jiná. Můžu dotaz, čili
takhle na té škále těch 10 metrů prostě tohle zkreslení je dáno zorným polem a jako ten vliv toho přibývajícího vzduchu je asi úplně marginální. To je úplně marginální. Tuto se ještě objevuje zejména vlastně u těch termokamer, jako jsou tyhle, že oni nemají možnost vlastně změny vlastně ohniska a fokusování do bodu. Což je fajn, protože vy nemusíte vlastně přeostřovat a pořád vidíte víceméně ostrý obraz. Jakmile budete mít termokameru, která má možnost vlastně zaostřovat, tak vás to zase bude tlačit k tomu, že vy zaostříte a tu hloubku ostrosti pro ten okamžik máte třeba tak 10-20 cm. Šoupnete se o metr, znova musíte zaostřit. Jo, to je zase nevýhoda těch dražších, že pořád musíte ostřit. A pak vlastně ještě tady poznámka, jestliže vy něco měříte, tak není to jenom vlastně o tom, že se ten člověk k vám přibližuje, ale jestliže chcete třeba najít maximum, tak skutečně používejte v těch našich termokamerách vlastně hledání minima maxima díky plošné analýze a nepoužívat vlastně bodovou, protože vy, i když se snažíte, tak i tady na těch 25 cm, tak třeba ta teplota v tom koutku oka je skutečně celkem lokální záležitost a vy nikdy to nedáte přesně do toho místa, kde je skutečně to maximum. Takže pak vám vyjde vlastně rozdíl třeba 1 stupeň. Jo, takže využívat vlastně hledání polohy maxima a i hledání maximální hodnoty. Pak další z vlivů, tak je vliv pohybu tělesa. A plus ještě i velikost předmětu. Zase hezky se to prezentuje na úloze vlastně, co děláme, nebo co jste si myslím, že teď asi všichni jste zkusili, jak máme ty dřevěné špalíky a rozdělejte oheň. Všichni znají? Ne, dobře. Základní sada pokusů. Tady. Ne, to je takový vděčný experiment, že vy máte takhle dva špalíky a studenti vlastně dostanou za úkol rozdělat oheň tím, že je o sebe třou. Jednak jsou tam různé techniky, co oni můžou zkoušet. Když jsou zlobiví, tak je člověk nechá jako, ať se dřou, ať to dělají hloupě, že jo. Pak se koukáte na ně, oni jsou teplejší než ten špalík. Takže já jsem vzal jsem si vlastně situaci, kdy jsem vzal tady tuhle kamerku naší, která má rozlišení 160 na 120. Vůči ní jsem postavil, to je jako těžký jako zápasník, to je jak sumo, jsem postavil 1024 768 rozlišení. Fyzicky jsem je narafičil tak, aby přibližně vlastně ten obrázek byl i stejný, co se týče fakt té velikosti a té kresby. Tato zvládá 9 Hz, tato jela záznamem 30 Hz, tahle stojí 40 000, tahle stojí 1,5 milionu. Takže to máme to váhové srovnání. A teďka, co mi to přináší? Takže když vezmeme termokameru Timi Edu, vybral jsem si jeden snímek, kde aspoň vidím kousíček toho, že je tam to dřevo vlastně teplejší. Pak, když se podívám jenom o snímek vedle, mám tu snímkovací frekvenci 9 Hz, tak tady už mám zase ruku, už to zakrývám. O snímek N+1 zase ruku. Takže už vlastně se dá i říct, že tím, jak já vykonávám ten pohyb rychle, tak dost si zakrývám vlastně tu situaci, to místo, co chci měřit. A ono vlastně postupně, tam vlastně není, že on to změří jako... Teď jsem věděl, kolik je okamžik. To nějak je i definovaný, že jo? Okamžik nějakých... Je to asi ta rychlost toho víčka, že jo? Někde na nějaké konferenci mi to i někdo říkal. Co je to okamžik? A říkal mi to v těch desetinách sekundy, kolik je to. Jako, dá se to někde dohledat, kolik je okamžik. Takže jo, já jsem přeskočil. Buc. Takže vy ani nedáte dostatečný čas, když vlastně máte rychlou změnu té situace, té kameře, aby nasála ty fotony do sebe dostatečně a vyhodnotila vám je. Oproti tomu u toho zápasníka Suma to vypadá tak, že když mám snímek N, k tomu mám snímek N-1, tak pořád vlastně
Jasně, že tam dochází k tomu pohybu, ale já vlastně vidím téměř, nebo jenom o kousek zmenšenou tu stopu po tom tření, to samé u N+1. A výsledek, když se podíváme na tu kvantifikaci rozdílů, tak tady je jenom jako ukázka toho, že skutečně mi to v tom obraze zaujímalo plus minus jako stejnou velikost. Tady mám ale x-násobně více pixelů plus vyšší frekvenci. Tady jich mám jako, že už bych je mohl pomálu spočítat na prstech jedné ruky, kolik mi to zaujímá ta teplá stopa. A výsledek je takovej, že když si vezmeme ten dynamický děj, co tam vlastně máme, kdy tam já pořád švrdlám, tak na té termokameře vlastně téhle edukativní, tak se pohybuju kolem 100 stupňů, ale tato už mi ukazuje vlastně teplotu kolem 140. Takže můžete říct, že ty žáci, jestliže to nahřáli a vy jste tam viděli toto maximum těch 110, tak to bylo ve skutečnosti o 30 víc ještě. Jo? Co je ale fajn, že vy když skončíte tu aktivitu, a tady já jsem ty špalíčky dal od sebe, položil jsem je, aby bylo vidět na ty hrany, tak mi velmi příjemně překvapila vlastně tady naše kamera, že vyskočila, už ona měla ten dostatek toho času, už tam nedocházelo k tomu zastíňování, byl tam vidět celý vlastně ten prostor a dostali jsme se na teplotu téměř těch 140 stupňů, takže velmi blízko jako ten zápasník Suma. Takže nakonec tam i ten kulhající v oberličce doběh a ukázal nám tu dobrou hodnotu. Takže poučení z toho, že jestliže předmět máte malinký a ještě se to navíc pohybuje, tak počítejte s tím, že ta naměřená teplota bude vždycky nižší, než je skutečná. Když je předmět, to je, on i když bude jako, no jasně, musí být předmět teplejší, než je v okolí, no. Jasně, jo. Když bude studenější, tak vy vlastně budete měřit víc to v okolí a jo. Tak, pak další vlastně zjevů, který je daný vlastně termokamerou a vy s tím nic neuděláte, tak je vliv vlastně rekalibrace termokamery. Dochází tam takzvanému non-uniformity correction, kdy jste to pozorovali, že vždycky na té termokameře se napíše, že tam probíhá kalibrace. Což znamená, že se tam zavře clonka, ta termokamera si řekne, ta clonka má asi tuhle teplotu, protože ona tam má blízko ničidlo a všechny ty pixely se nastaví na jednu teplotu. Je to kvůli tomu, že ten čip se vám vlastně v průběhu toho ohřívá. A ohřívá se vám vlastně nerovnoměrně, takže obraz by se vám rozcházel. Takže on tam vždycky dělá tohle srovnání, aby všechny ty pixlíky nastavil na stejnou hodnotu. Ale efekt to má ten, že tady proběhne vlastně kalibrace a teď mi to cestuje, jak se mi to ohřívá. Takže když se mi to ohřívá ten čip, jeho teplota jde vlastně nahoru, tudíž jestliže mám výměny toků, takže toky mi klesají a termokamera to vyjadřuje jako teplotu snižující se. A zase proběhne, teď už tuto je vyloženě, jako když vy tu kameru nastartujete. Jo? Takže to máte po 2 minutách, nebo ani ne 2 minutách, pak to trvá malinko díl a pak už se vám to začíná srovnávat. Už ten pokles není tak dramatický, je tam vždycky trochu jako pík, ale už z toho vzniká určité plato. Takže to je i ten důvod, proč pokud vy byste chtěli přesněji měřit hodnoty, tady jako na kvalitativní vyhodnocení to nemá vliv, tak byste měli mít tu kameru vždycky delší čas zapnutou. Do té doby, aby se vám vlastně ona vytemperovala, aby se v ní ustálila teplota. Takže to je vlastně to, co jsem řekl, že nižší přesnost je vlastně, pokud měříte hned po zapnutí termokamery, je potřeba nechat to vlastně ustálit. Pak tu máme ale, ještě doplním, takže zejména když vy byste termokameru zapli v místnosti a teď bychom běželi ven a tam venku bude kolem 0 stupňů, tak nám to zase, přestože jsme to tady měli půl hodiny vytemperovaný, venku to zase přijde do jiného prostředí,
takže tam byste správně zase měli počkat půl hodiny, aby se vám to ustálila ta teplota v té termokameře a vy jste měřili solidně, přesně. Tady to víceméně částečně popřu, protože změna teploty prostředí, pokud vy tohle uděláte, nepopřu ještě, to popřu až v dalším slajdu. Teď jsem zapomněl, co jsem tam měl. Tady ještě říkám, že to tak fakt musíte dělat a děje se vám i to, že nemá to vliv jenom na čip, ale má to vliv vlastně i na tu optiku, co tam máte. I tady na to sklíčko, co je, protože ono se vám taky ohřívá nebo chladí, záleží, jestli jdete do tepla nebo do studena a malinko vám to mění svoji vlastně propustnost. Takže pak se tam objeví takovéhle kolečka. To měli vlastně kolegové, když šli měřit ven. A ty vám ale zmizí, pokud venku zůstanete aspoň těch 15 minut. Nemusí být úplně těch 30 uvádí všichni výrobci, aby se sichrovali, ale aspoň těch 10-15 minut tam buďte. Takže mohou tam vzniknout vlastně ty artefakty v tom obraze. Tak a teďka počítají s tím výrobci, že budete běhat s ní ven. No, nepočítají, protože ty kalibrace by je stály hodně peněz u každé termokamery. Takže všechny termokamery jsou kalibrované pouze na takzvanou pokojovou teplotu. Vy jestliže, a to skutečně se jedná i o termokamery za nebo stovky tisíc, kdy vy, jakmile přejdete do jiné teploty, tak se vám může stát, že získáváte úplně jiný údaj. Tady jsme umístili termokameru Optris XI400, takže celkem slušná termokamera, do teplotní komory, kde jsme postupně zvyšovali teplotu od 10 do 39 stupňů. Ustálení tam bylo dostatečné, to bylo 200 minut, takže ten experiment byl fakt hodně dlouhý. A bylo tam černé těleso s nastavenou teplotou 38 stupňů. Takže těleso, které mi drží vlastně teplotu 38 stupňů. A to, co ta kamera měřila, tak se mi vlastně změnilo z 39 stupňů, to je tady ta škála, je to IR, na 630. Jo, takže není v těch kalibračních koeficientech toho výrobce zahrnutý vliv teploty vlastně, v které se ta kamera nachází. Minimálně u Optrisu, FLIR, ten to tam nějak má, protože jemu to cestuje na opačnou stranu. Jo, takže tam jsme teplotu vlastně taky zvyšovali, šli jsme z těch nízkých 10 stupňů, tuto je teplota komory, tuto je pak teplota vlastně nad slunce té termokamery, tak ta teplota nám stoupala nahoru z nějakých, dejme tomu 36,5 na 38,5. A s tím, bohužel, vy taky nic dělat nemůžete. My to teda teďka jako pro jeden projekt to děláme kvalitnější než oni, že termokameru vlastně Tomáš kalibruje i v závislosti na teplotě. Takže aby nám to přes celý ten rozsah teplot od minus 10 až do nějakých 50 stupňů, kde může být ta termokamera, tak měřilo s chybou 1 stupeň. A tady se jedná o kamery v řádu fakt skutečně 100 000, který vám tuhle chybu udělají. Řekl bych, že mnoho uživatelů to neví, protože málo kdo má doma termální komoru, v který by si to mohl zkoušet, a černé těleso. Pak už tady jenom, už se to nejedná, že byste získali špatný údaj, kvantitativní, ale spíš kvalitativní, tak pamatovat na to, že jestliže chci měřit vlastně teplotu člověka a chci to vidět jasně, tak bych zde neměl mít vlastně maximum 50 stupňů, které mi sem skočilo díky tomu, že je tady za ním těsně u stropu schovaná žárovka. Takže využít, pokud vy se nemůžete fyzicky vlastně jako tou kamerou vyhnout tomu, abyste to zabírali, tak si dát fixní stupnici, což ty termokamery vlastně umožňují. A
To se vám může stát pak, když vy vlastně hledáte třeba maximum a v dobré víře chcete najít maximum vlastně teploty v koutku oka toho člověka a rychle kouknete na ten údaj a řeknete, sakra, on má 50 stupňů. Jo, a je to, že se vám to maximum vlastně chytilo na tu zářivku, která je nad ním. Takže i zase využívat ty funkce toho softwaru, který v té termokameře je. A shrnutí, takže významné parametry, na které byste měli vlastně mysleti, tak je emisivita, lze to řešit barvou, štítkem nebo lepenkou. Pak odražené záření, takže řešit to zastíněním, podívat se vlastně na tu scénu, jestli se vám tam skutečně něco neodráží, to případně vypnout nebo podívat se z jiného úhlu, anebo zvýšit si emisivitu a snížit tudíž odrazivost toho předmětu, co vy měříte, takže tím vyřešíte vlastně tyhle dva body zároveň. Méně významné parametry, tak je vliv atmosféry, pokud fakt nechcete měřit ten měsíc anebo Venuši, to je taky vidět Venuše ještě. Ne, touhle kamerou, to už ne. A vlivy uspořádání. Takže snažit se být u toho objektu co nejblíže. Neměřit jako něco na 5-10 metrů, a aby vám to tam zaujímalo několik pixelů, nezískáte pak ten správný údaj. Jestliže měříte něco rychlého, ale zároveň i něco pomalého, protože jestliže budete mít pak třeba tu maximální frekvenci těch 9 Hz a budete měřit něco několik hodin, tak budete mít gigadat, které nepotřebujete, protože ten proces, jestliže něco měřím několik hodin, tak ten proces očekávám, že vlastně se to tam mění velmi pomalu. Takže používat jako s rozumem volbu frekvence ukládání, zvolit si vhodně vlastně teplotní škálu, případně si dát vlastně fixaci, abyste viděli ty detaily, to vlastně jste si i tady zkoušeli při těch experimentech, že jakmile vám tam vejde vlastně člověk a vy chcete sledovat něco, co je v rozmezí 20 až 30 stupňů a najednou tam máte kolegu, který má 38, tak už vám to rozhodí a vy nevidíte jako ten nádherný detail, že vám tam kvete třeba ten květ, o ten 1 stupeň se ohřál. Pak volba vlastně použité analýzy, takže skutečně využívejte to, co v té termokameře je, takže pokud fakt chcete najít to maximum, tak použijte tu plošnou analýzu a nechte si tam ještě třeba ideálně i zobrazit tu polohu toho maxima. A změny teploty okolí, když půjdete ven, tak tady už jsem z těch 30 minut klesnul na 20, teď vám klesnu na těch 15 nebo 10, jo, ale zase počítejte s tím, že k tomu tam prostě skutečně dochází. A když budete venku, tak teď jste se dozvěděli, že vám to stejně bude měřit trochu jako špatně, protože ta termokamera na to není kalibrovaná. Na to, aby měřila v prostředí třeba 0 nebo dokonce záporných teplot. Ona vám tam měřit bude, ale bude vám měřit s chybou. A to je vlastně to, co musíte přijmout jako fakt. Takže jednak dochází k té rekalibraci, takže vy pak, když si budete vyhodnocovat třeba záznam dlouhodobější, tak se nedivte, že vám najednou tam skočí třeba po 6 minutách ten údaj nahoru. Není to fyzikální podstata jako toho údaje, teda toho místa, že se vám tam něco náhle ohřeje, ale je to taky, to může být způsobeno tou termokamerou a provedením té kalibrace. Tak a to je ode mě všechno. Takže to jsou chyby, s kterými se můžete setkat. Takže teď jste o malinko chytřejší, poučte se a když budete potřebovat, tak ty znalosti využijte. Děkuji za pozornost.